Takže, jak už jsem slíbala, teď se začneme věnovat i trochu zajímavějším věcem, než jenom ten úvod, co se vrstev, masek, vrstev úprav a masek, vrstev úprav týče. Hnedka navážu na to, kde jsme skončili před přestávkou a řekneme si něco o režimech prolínání. Režimy prolínání jsou úplně skvělá věc, protože to jsou různé algoritmy, které počítá Photoshop a můžete díky nim prolínat různé věci, různé prvky dohromady. Tu možnost nebo režimy prolínání najdete tady ve vrchní části palety vrstvy. Zase kolem toho teď kroužím kurzorem. Když na to kliknete, tak se vám otevře rozbalovací nabídka se spoustou různých režimů. Úplně nejlepší je sednout si v klidu k Photoshopu a jeden po druhým si proklikat, abyste věděli, co to dělá. Jenom když teď tak jako v rychlosti ukážu, tak některé režimy jakoby udělají třeba fotku průhlednou tam, kde je světlejší než to, co je pod ní, a nechají neprůhledné to, co je tmavší. Jsou zatím docela komplikované teoretické věci, které když tak doporučuji si vygooglit a přečíst, pokud by vás tahle technická stránka zajímala, ale jenom na to, abyste viděli, jak to funguje, tak opravdu je dobrý jednu po druhý si proklikat. Já osobně nejčastěji pracuji tady s tímhle s tím režimem násobit, potom závoj, zesvětlení, překrytí, myslím, že tohle je v češtině, měkké světlo a tvrdé světlo.